Co jsi mu to řekl? Já tam nejdu. Hele, pane, a kde jdete? Řekněte mi, kde. A proč se jdete koupat? Teď já nevím, počkejte, kolik je? No já tam mám stopky, aha, tak je 11. Už 11 minut je zapnutý regulátor od lodi, jo? A ta loď je tam někde uprostřed rybníka. Počkej. Tam jde nějaký obejda prý. Počko, můžu jít taky? Hele, obejdo, slovník. To máš po tapici brýle. Teď už máš nové potapici brýle. Teď už nenajdeme ani Loďku, ani Honzu. Tak, teď to zastavíme na chvíli. Pane, neplašte nám tu ryby. Jde tam nebo tam nejde? Asi o 20 cm. Jo? Jo. Teď už točí přijď. Pojď mlátit nebo běž pro loď. Čáchají se v blátě cestou. Pojď mlátit klácky nebo běž pro loď. Já tě zmlatím hned, ty Jarine. Nepotapěj to. Pomoc. Je co? Ta voda je dobrá. No jsme klidní. Jo, ty jsi to schválně udělala, háď se můžeš umýt zas. No jo. A to dobře smrdí, co jsem tu zvířil. Zase se půl roku nemyl. Jo. Házíme pneumatiku, ekologie přírody. Tak. Jasně. Černý dvůr.cz. Kde mi urveš, jo? Tyhle ten kráp, jo. No musíš tady za mnou. Doktorka bude ráda, jak uvidí rehabilitaci. Buď si. A nemoc daleko, jo? No tak vážně jakože. To je kráp. No tak si ho chytí na delší. Přivaž si to, kterou. A tady vidíte pravé majstrovské povolání. Můžem? A je to ve vodě. Jupí. No, tak už nemám ani přesku. Ani rezervu. Jdem dom. Loď jsme ještě nezaplatili, jdem dom. A je to bez lana. Můžu to zastavit? Ne, teď tam dáme úzel. Na úzel. Teď to dáme na úzel. No. A už nemáme ani pneumatiku, ani... Ani rychlejší, když tam zajdeš, vole, už. Ne, teď to je prdel. No, nechceš zůstat v té vodě a házet si to tam? A stejně tam musím dojít. Že co? Stejně tam musím dojít. Koho chceš dojít? A tam musím dojít. Ale... Ale že tam je loď. Drž, no já to dobře, já tu stojím už tak, ale ty drž pro vás aspoň. Já jsem mrdý tady, taky kentus. Pane bože. Kam jdeš? Myslíš, že tam to skončí, nebo co? Vytáhni si radši mobil z kapsy. Já děkuji. Tam nemůžu jít, jo. No tak když bys tu skončil, tak se radši vytáhni. Počkej, to už můžu rovnou tam hodit. Vytáhni nahoru. Ty počkej, ale mě ještě napadlo, já mám gumicu. Že jenom na to, když by ona spadla, ta guma. Tak těma gumicukama to můžeme ještě napojit. Ne, to je dobré. Vytáhni nahoru a hodíme to tam.
Jak kdybychom to tam luhovali jak čajíček. Ty ale počkej, Dežomil. Tu se ty nesmíš házet daleko, chápeš to? Dobře, tu se postav. Já jdu dále. Uá! Teď to byl žblinky jak něco. A druhý. Jo, je tam diska, jsem se díval. Jestli mi tam fakt ten telefon. Tati, nevadí, že k tomu něco jim mluvím? A já to dám na YouTube. Nech si to kam chceš. Já ona se nehne. Hážem! Nemáš další provaz? No tak kdyby já tak chtěl tam, tyjo. Já myslím, že mám fakt to. Kdyby tam hledat ty gumicuky, ať to můžeš hodit dál. A gumicukem to pak jenom potáhnout a vytáhnout tím silonem. Že já do toho šel, ty vole. Myslím, že kam jdeš. A můžeme říct, proč máš rezervu od... něco řekni, tak ne, už do toho nejdu, ty vole. Nikdy víc. Proč máš rezervu od blata? Spokojený s hodem. A tady to je i hluboké, proto nešlo na dno. Ona se houpe sice, ale furt najdou. A dobře smrdíme už celkem. Budou mít ze mě doma radost. Právě, že ty kalhoty už jsem potřeba vyprat, no. Že by za takových podmínek. Geronimo! Jo! Prostě jak je vidím, jak tam si nahnutý, to má člověk úplně z toho chutí udělat žduch.